V dnešním videu by jsem se chtěl podívat na 5 mnou nejčastěji používaných pluginů, který používám k úpravě vokálů, a ke každému tomuhle pluginu jsem se pokusil najít co nejpodobnější a nejvhodnější alternativu, která je na internetu dostupná zdarma. Takže klasicky, já jsem Maydivine, sleduj mě na Instagramu Mate Divine, odebírejte ten YouTube kanál, zanech tu komentář a jdeme na to. Tohleto video bych opět rozdělil do dvou částí. V této první části vám ukážu teda těch 5 mých oblíbených pluginů, který nejčastěji používám. Samozřejmě to nejsou jako jediný pluginy, ale v podstatě těch 5 na tom Vocal Chainu mám skoro vždycky. Ne vždycky všechny, ale skoro vždycky. K tomu vám ukážu ty alternativy, které jsem jako tak nějakou dobu hledal na internetu a přijdou mi uživatelsky a jakoby i nějakým způsobem jako podobný co nejvíce tomu rozhraní a tomu způsobu těch pluginů původní. Ty pluginy, které jsou zdarma, tak jsem vám hodil pod jeden link pod tohleto video, je tam odkaz na Dropboxu, můžete si je stáhnout, nainstalovat, vyzkoušet. A v té druhé části toho videa, který vyjde samozřejmě týden po tomhletom, už tyhle ty pluginy zkusím aplikovat na nějakou akapelu, nebo respektive tu akapelu nejdřív upravím přes ty svoje pluginy, které standardně používám, a následně se pomocí těch druhých free verzema pluginů pokusím přiblížit tomu stejnému zvuku. Takže to uděláme takový interaktivní. Zkuste si stáhnout ty pluginy, mrknout na ně, já vám je samozřejmě v tomto videu ještě ukážu, mrknout na ně, zkuste si s nima hrát a v tom následném videu teda i já se pokusím vytvořit něco takového a přiblížit se k tomu svému standardnímu postupu práce. Takže nebudeme to dlouho zdržovat a jdeme se kouknout na těch 5 zmiňovaných pluginů. Jako první stojí za zmínku, už jsem ho na tomhletom kanále několikrát zmiňoval, je Pro EQ3 Equalizer od FabFilteru, který pravděpodobně většina z vás zná. Co s tímhletím equalizerem všechno můžete dělat, už jsem vysvětloval v předchozích videí, klidně se na ně podívejte. Klasicky znáte prostě vyřezávání, prostě potlačování, zvýrazňování frekvencí, high pass filtry, low pass filtry a tak dále. Všechno s tím můžete dělat. Další plugin je plugin od Waves, multiband kompresor C6, který už jsem na tomhletom kanále taky zmiňoval. Konkrétně jsem s ním pracoval i ve videu, který vám zazdám do popisku. Úprava mix vokálu repovýho. Tenhle ten plugin mě přijde úplně skvělej, protože tady má nějakým způsobem krásně předdefinovaný už nějaký takový kritický pásma, nebo v nějakým tomhle tam konkrétně nastavený default A, má přednastavený už nějaký pásma, který často bývají kritický v tom vokálu, a v podstatě máte tady prostě na každý to pásmo zvlášť kompresor. Můžete tady prostě nastavovat attack, release, range, gain, threshold, na každý to pásmo zvlášť, můžete si je tady nějakým způsobem solovat a tak dále. Zase v tom dalším videu s tím budeme pracovat nějak konkrétněji. Další pravděpodobně velmi známý plugin je FabFilter Pro DS, klasický DSR, velmi často používaný, potlačování sikavek, šč, někdy i nějakých vyšších frekvencí, někdy nějakého jako harshnessu a takových věcí, pravděpodobně ho většina z vás zná. Další plugin, můj velmi oblíbený kompresor, který používám v podstatě na každém vokálu, velmi jednoduchý, už jsem práci s ním nebo nějakou základní práci ukazoval taky na tomhletom kanále, koukněte se na to, práce s kompresorem, přijde mi tenhle ten kompresor velmi jednoduchý na ovládání, velmi transparentní, dá se na něm perfektně naučit práce s kompresí na vokálu. A jako poslední je Equalizer, taky legendární, nebo respektive kopie legendárního kompresoru, Equalizeru Pultec. V tomto případě tady ta podoba je od ta emulace softwarová od Universal Audio Pultec Pro. Je to equalizer, který používám potom k nějakému jako dobarvování, dolaďování, dotonování toho vokálu. Používám tu nějakým způsobem zvedání toho airbandu, těch nejvyšších frekvencí pro nějaký takový jakoby crispy zvuk a tak dále a tak dále. Ukazoval jsem ho už taky v nějakém předchozí videí, ale zároveň ho víc odkryju ještě v tom videu následujícím. Teď se jdeme podívat na ty alternativy k těmhletěm zmíněným pluginům. Tak jako první alternativu tady máme plugin, který vidíte napravo, tady v té části, a to je konkrétně TDR Nova.
Tenhle ten plugin by měl být zároveň ekvalizérem, zároveň by tam šlo mělo pracovat s dynamickou ekvalizací a zároveň by měl fungovat i jako multiband kompresor. To znamená, že v sobě v podstatě kombinuje vlastnosti těch mých dvou předchozích pluginů, a to konkrétně Pro EQ3 a C6. Já jsem se v tom ještě úplně detailně nevrtal, ale v podstatě po tom následujícím videu, jak jsem říkal, projedu tu a kapelu a nějaký nastavení skrz ty svý standardní pluginy a v podstatě se pokusím zreplikovat to stejné nastavení do těch pluginů alternativních zdarma a uvidíme, jestli to bude znít stejně. Každopádně tohle to je první alternativa. Jako další plugin tu máme alternativu k pluginu FabFilter Pro DS. Našel jsem tenhle ten DSR Lisp, který je zase zdarma. Líbil se mi tím rozhraním, protože mi prostě přijde, že tam jsou podobné tlačítka a podobné možnosti nastavování právě na to, jako na tomhletom FabFiltru Pro DS. Vidíte tady prostě nějakým způsobem, tady máme nastavování ten range, ten rozsah vlastně těch frekvencí, na kterých chceme, aby ten DSR zabíral. To samý máme tady, low, high, v podstatě to pásmo takhle rozšiřujeme nebo snižujeme. Máme tady nastavený prostě hodnotu té redukce, máme tady navíc ještě attack a release, máme tady možnosti i nějakého buď to jako stereo nebo monoprocesingu. Zase jsem zvědavý, jaký budou v následujícím videu výsledky. Mrknem se na další plugin. Jako další alternativa k mýmu kompresoru od Waves Air Compressor je tenhle ten kompresor znovu od značky TDR a konkrétně kompresor Kotelníkov. Jak si můžete všimnout, ty základní noby, threshold, attack, release, ratio, gain, tady ten kompresor obsahuje taky, tenhle ten kompresor prostě tady obsahuje ještě nějaký tlačítka navíc, uvidíme, jak to bude fungovat. A jako poslední můj UAD Pultec Pro a jeho alternativa PTEQX. Když se na ty pluginy podíváte, má to trošku jinou barvu, nevadí. Nicméně ty noby, tlačítka a rozhraní těch frekvencí, skrz který tenhle ten equalizer můžete upravovat, jsou zadefinovaný na tomhle tom úplně stejným způsobem. Navíc v tomhle tom pluginu je tady navíc ještě tyhle dvě poslední tlačítka, kde nějakým způsobem můžete pracovat s low cut a high cut filtrem, což tenhle ten původní Pultec od Universal Audio nemá. Pokud byste si chtěli pořídit ty placený pluginy, těch pět pluginů, který já jsem vám tam ukázal, a platili byste jednotlivě jeden po druhém za ty maximální ceny, tak by vás to vyšlo na cirka na nějakých 18 000 korun. Samozřejmě veškerý ty pluginy se dají koupit v nějakých bundlech, často v nějakých slevách, a nebo případně třeba ten Pultec od Universal Audio, tak já konkrétně jsem ho dostal zdarma ke zvukovce Universal Audio Apollo. Myslím si, že to standardně v té nabídce jakoby mají, ale prostě samostatně ten plugin stojí 320 euro. Ty FabFiltry jsou taky drahý, když byste se posnažili, samozřejmě to poscháníte v čase nějakým způsobem lépe, ale když jsem teď koukal na ty aktuální ceny za ty jednotlivý pluginy, tak by to vyšlo zhruba na těch 18 000. Versus proti tomu máme postavený 4 pluginy, které jsou zdarma, a uvidíme, jestli ta cena za to stojí, nebo prostě je to jenom výmysl, nebo je to jenom, jenom si platíme za nějaký přívětivější uživatelský rozhraní, nebo i za ten lepší zvuk. Jak jsem zmiňoval, ty pluginy zdarma máte pod jedním odkazem na Dropbox pod tímhletým videem, a zároveň bych chtěl zmínit ještě jednu věc, kterou jsem zmiňoval v předchozím videu a budu ji teď nějakou dobu na tomhletom kanále v každém videu zmiňovat. Plánuju svůj obsah nějakým způsobem rozšiřovat na nějaký placený platformy, buď to Hero Hero, Patreon, anebo uvidím, jestli si ještě nějakým způsobem dám dokupy nějaký svůj paywall skrz svý vlastní webové stránky. A zajímají mě vaše pohledy na tuhletu cestu, zajímá mě, jaká alternativa by byla pro vás vhodná, jaký typ obsahu byste chtěli konzumovat, jestli by to bylo nějaký kratší videa na pravidelnější bázi, nebo jestli byste chtěli nějaký delší, obsáhlejší videa, popřípadě i tipy na ten obsah, který bych tam měl následně produkovat. Nějakou takovouhle platformu budu spouštět až někde na přelomu jara, léta, takže na to ještě nějakým způsobem čas, ale po tu dobu, nebo respektive do té doby, se tady o tom budu zmiňovat a chtěl bych od vás co nejvíce informací, aby po tom spuštění to pro vás bylo co nejpřijatelnější, aby to prostě pro mě i pro vás mělo význam a zkrátka to dobře fungovalo. Takže já vám závěrem dnešního videa vám děkuju za pozornost. Odebírejte mě zase klasicky Instagram, MateDivine, odebírejte prosím tenhle ten kanál, jak jsem zmiňoval, zanechte mi sem ty komentáře, budu si to někam psát a ukládat, fakt je to pro mě důležitý, a mějte se krásně. Čus.